Zdravím a panu, v tomto videu si ukážeme nejlepší způsoby, jak vydělat peníze v GTA Online. Vím, že spousta z vás má peníze a už tohle co nějak nepotřebujou, ale zase tady hodně nováčků, kterým se tohle co bude hodit. A také vím, že na YouTube je spoustu podobných videí, ale tyhle se videa jsou několik let stará, takže já jsem se rozhodl to udělat pro rok 2023, abyste viděli, co je teďka nejlepší. Začínáme teda hned takovým způsobem, který bych úplně nedoporučil, můžete za něj dostat ban, ale samozřejmě zmínit ho musím, a tím je glitchování. Je tady spousta money glitchů, přes které se můžete vyjet fakt hodně peněz, ale jak říkám, za tenhle ten způsob můžete dostat ban, takže bych ho asi moc nedoporučil. Teďka už k těm normálním způsobům vydělávání, pokud ještě máte hotový treasure hunty, tak určitě doporučuji si je udělat, je takový ten revolver, sekera a tak dále. Za každý z toho dostanete 250 tisíc a to se hodí. Dále určitě time traily. Time traily tam vlastně na čas dojedete z bodu A do bodu B, s tím, že za ty HSV dostanete nějakých 253 tisíc a za ty normální nějakých 101 tisíc, což je za pár minut hezký a určitě není na škodu si to každý týden odjet, s tím, že tyhle time traily jsou každý týden jiný a určitě bych na ně doporučil motorku Hakuchu Drag, na kterou když si dáte HSV upgrade, tak je fakt hodně rychlá a zvedete to s tím úplně na pohodu, teda pokud nebudete každých 10 metrů padat. Dále tady máme cargo, je jedno jestli vehicle cargo nebo special cargo, oba způsoby jsou nějak tak na stejno, možná bych víc doporučil to special cargo. Každopádně tenhle způsob už mi přijde jako takový zastaralej a moc s tím nevyděláte, teda pokud na to nejsou double money, ale určitě ho taky můžete zkusit, na začátek to určitě není špatný. Dále tu máme businessy, který bych určitě doporučil, s tím, že dělejte jenom kokain a metamfetamin, ty ostatní se moc nevyplatí, takže investujte jenom do těchto z těch dvou. A ještě bych je doporučil ve městě, tohle je asi každýho věc, ale mám radši to město, protože potom jezdíte do Sandy Shores a nemusíte jezdit těma malýma uličkama ve městě. A navíc Sandy Shores není tak velký jako město, takže já bych doporučil určitě ve městě, kde máte i při sobě. Dále Bunkra Nightclub, na ten nightclub potřebujete mít i businessy, protože pokud nebudete mít ty businessy, tak vám ten nightclub nebude vyrábět. Nightclub, o ten se vlastně nemusíte vůbec starat, stačí, když ho jednou za čas vyvezete a takhle vám to vydělává celkem pěkný peníze. A bunkr, to je asi nejlepší business ve hře, ten sice musí je doplňovat, pokud ho máte plný, tak potřebujete aspoň tak 3 lidi, aby se odvezli, ale taky vám vydělá celkem dobrý peníze. Hejsty typu Cayo Perico, Casino a tak dále vám vydělá tak hodně peněz, ale určitě není na škodu se odehrát i klasický hejsty nebo Doomsday, sice za ně není tolik peněz, ale je to celkem zábava, takže nedělejte pořád o klemon Cayo Perico. Každopádně pokud si nevíte rady s Cayo Pericem, tak jsem o tom dělal videa, a pokud si nevíte rady třeba s kasínem, tak o tom jsem dělal videa na všechny approache, takže se na ně můžete podívat. A nakonec ten nejlepší způsob vydělávání, který bych nejvíc doporučil, a to jsou bonusy, které jsou každý týden jiný, vždycky najdete tady na mém kanále, kde o nich vždycky každý čtvrtek dělám video a kolikrát jsou fakt dobrý, třeba nedávno tam byly kontrakty v Autoshopu a každých 20 minut jsem měl asi 900 tisíc, takže na ty bonusy určitě koukejte, taky koukejte na slevy, protože tím můžete ušetřit zároveň hodně peněz. Pokud jste fakt začátečník, tak jsem dělal i video pro úplný začátečníky, takže se na něj můžete podívat. Taky nezapomeňte dát like, pokud vám tohle video pomohlo. Jestli jste ještě nedali odběr, tak nevím na co čekáte, bych to tam dát. Kdybyste mě chtěli podpořit, můžete se stát členem. Všichni členové se teďka vidí na obrazovce a my se uvidíme u dalšího videa.